Dnes si zahrajeme mistrovství Evropy za Slovensko. S naším sousedem a s našimi bratry budeme chtít samozřejmě dokráčet co nejdál v tomhletom turnaji. Nebude to ale zdaleka tak jednoduché. I když vlastně hned první zápas snadný být může. O tom, jak těžké totiž ty zápasy budou, bude rozhodovat kolo štěstí, na kterém je 7 různých obtížností. Na mistrovství Evropy totiž můžete hrát maximálně 7 zápasů v případě, že dokráčíte do finále. A na každé utkání my tedy k dispozici budeme mít jinou obtížnost a teď se dozvíme, na jakou budeme hrát hned ten náš první zápas. Bude to obtížnost, no, nejtěžší. Oh yeah. První zápas nám to vylosovalo tu nejtěžší možnou obtížnost a to hrajeme proti Belgii. Tuhle možnost tedy schováváme z kola štěstí a na příštích 6 zápasů nám tady zbývají ty ostatní obtížnosti. Ve videu ale budu mít i záchranou brzdu. K dispozici mám jeden život. Pokud jeden zápas prohraju, jednou za tohleto video můžu opakovat zápas, který prohraju, pochopitelně na stejnou obtížnost. Pojďme si teda vybrat nejtěžší možnou obtížnost, délka poločasu 3 minuty, tak budeme hrát všechny zápasy a mám celkem silnou obavu, že za této konstelace hvězd budou tihleti fanoušci tentokrát jásat a slavit, na rozdíl od toho reálného zápasu, kde Slovensko Belgii zaskočilo a zvítězilo 1-0. Tak Belgičané začínají, no a my tedy budeme dělat všechno pro to, abychom z tohohle zápasu nedostali 20 gólů a vytěžili alespoň trošku slušné skore do startu. A je. Pátá minuta už se to na nás valí, dobře jsme to obsadili, ale no tak toto ne. 7. minuta a my už prohráváme, no tak to je veliká paráda. Jak říkám, my samozřejmě musíme spoléhat na to, že tu nejtěžší obtížnost asi nezvládnu, na tu jsem snad v životě zápas v EAFC nevyhrál. Budeme doufat, že ty lepší obtížnosti se nám vyberou právě třeba v základní skupině, abychom mohli vůbec něco uhrát a měli nějaké body. Duda, Lobotka, ale je to tady přehuštěné, ale šance, Kuco, yeah. My jsme mohli srovnat, no tak kluci, to musí přijít teď. Ale ne, hoď si to, Boženík, nevadí. Ruka, ručička, výborně. Lukáš Harasným, pojď. To je šibenice jak víno. Zeď. Ale pozor, De Ketelaar. Tohle je velká šance a kam šel ten Dubravka, ty vole. On vůbec nereagoval na pohyb toho míče. On byl tak metr mimo. Na jedna závěrečná šance Slovenska před poločasem. Ten gol by nám teď docela se šiknul. Harasným, yes, výborně. Máme ještě šanci, že bychom na nejtěžší obtížnost něco ukopali. Zase na druhou stranu, kdybychom teď dostali třeba obtížnost světová třída a přesto z těch dvou zápasů potom postoupili dál, tak máme celkem velkou šanci, že ten turnaj pak už vyhrajeme, protože nám tam budou přicházet ty obtížnosti lehčí. Ale taky se to může vybrat všechno hned na začátku. Tyjo, teď jsem to nebyl ani schopný komentovat, ale jak jsem vyťukal belgickou obranu, kluci. My to asi vyhrajeme teda celé, jestli budu takhle, jako jestli hraju takhle na nejtěžší obtížnost, tyjo, za Slovensko proti Belgii, tak není šance nebýt mistrem. Už je 90. minuta a my ten bod asi uhrajeme. Není možné, to jsem jako vůbec nečekal, my jsme ten bod fakt uhráli 2-2 z Belgii na nejtěžší možnou obtížnost ve hře, tak to jsem velice spokojen a pojďme se teda podívat, na jakou obtížnost budeme hrát s Ukrajinou. A na Ukrajinu dostaneme obtížnost poloprofesionál, tak s tím bych si měl hravě poradit. Na obtížnost poloprofesionál bylo víceméně jasné, že ten zápas musím uhrát a tak mým jediným cílem bylo nahnat si trošku dobré skóre, což se podařilo vlastně už během prvního poločasu, kde jsem skóroval rovnou 3x a takové vedení už značilo, že přece jenom ten zápas vyhrát musím. V druhém poločase se mi navíc podařilo přidat celkem rychle 2 góly, oba po celkem pěkných akcičkách a zase jsem zvýšil i ty střelecké konta slovenským fotbalistům. Za stavu 5-0 jsem si řekl, že nemá smysl ten zápas dohrávat, přece jenom skóre už tak máme dostatečně dobré a zdá se, že i ty 4 body nám budou stačit na postup. Vítězství 5-0 s Ukrajinou tedy znamená, že máme 4 body a víceméně jistý postup ze základní skupiny. Teď byla ovšem otázka, jakou obtížnost dostaneme na poslední zápas skupiny. Docela by se nám hodilo, abychom dostali nějakou tu těžší, protože by nám pak lehčí zbyli do playoff. Bohužel se to ale nestalo a na zápas s Rumunskem jsme dostali obtížnost začátečník, což tedy znamenalo, že ten zápas bude prostě úplně easy. A jelikož byl čas oběda, rozhodl jsem se, že dám hnedka po rozehrávce prostě jednoduše gól a následně míč odeberu protihráči a prostě s ním budu na hřišti stát, protože tahle ta obtížnost vás dokonce ani nenapadá a tím pádem prostě gól ani skoro dostat nemůžete. Takže jsem si pohodlně uhlídal náskok 1-0.
zajistil Slovensku druhou výhru, 7 bodů a jasný postup do playoff. Tak jak vidíte, vyhráli jsme skupinu, je to samozřejmě tím, že jsme hráli dva zápasy na v podstatě nejlehčí obtížnosti, nebo téměř. Máme teda 7 bodů, druhá skončila Ukrajina se 4 a poslední Belgie, která třikrát remizovala, hodně zajímavé. Osmifinálových dvojic tedy vidíme Nizozemsko a Ukrajinu, kde Nizozemsko už postoupilo po výsledku 3-1 a i Češi postoupili, kteří zvítězili 2-1 se Švýcarskem. Slovensko čeká Polsko, což je teda docela dobrý soupeř, kdybychom náhodou dostali těžkou obtížnost. Dalším zápas se utká Francie s Tureckem a tady vidíme ještě osmifinále, která už odehraná jsou. Maďarsko prohrálo 2-3 se Španělskem, Německo na penalty vyřadilo Srbsko, Anglie porazila Portugalsko a Belgie vyřadila Itálii po výsledku 0-1. Nás teda teď zajímá, jakou obtížnost dostaneme na tenhle ten zápas. Bude to profesionál, dobře. To už je ta hranice, kde můžeme prohrát. To se klidně může stát. No a už je to tady, osmifinálový zápas. Brožurky se prodávají našim fanoušikům na tribuně. A jdeme na to. Dva slovanské národy se stretnou v osmifinále majstrovství Evropy, v kterých budeme doufat, že Slováci zvítězí. Já už toho nechám, už je to hrozné, já vím. Máme rozehrávku, pojďme na to. Kež bychom to zvládli nějak v pohodě. Říkám, obtížnost profesionál samozřejmě není nic závratného, na ní jsem hrával spíš jako hodně v minulosti, ale už jsem pocítil, že někdy ty obtížnosti, když se jako mění, že to nebývá úplně tak, že ta, co je nazvaná jako těžší, může pro vás těžší být. Já si pamatuju, že třeba na světovou třídu se mi kolikrát hrálo hůř než proti legendární obtížnosti, ale tohle vypadá docela dobře. Duda. Šranc. Ještě vrátíme, ťukačka, no, dorážka, vrchne tady Hraslín, vypadá to, že by mohl, ještě uděláme nějakou změnu směru, patička, na Boženíka do běhu, pod sebe to dej, ještě, gol, šranc, yes, 1-0, to jsme potřebovali, protože, jak jsem říkal, tak ona ta obtížnost není zas až tak, že vám neumí dát gol, ale teď by se to povést, mohlo, ježiši, břevdo, pojď ještě, Duda. Ho, tak tohle byl hodně zvláštní gól, ale je to 2-0. Šrancík. Pojď ještě, dejme na 3-0 a budu klidný. Kuco. Bum. Yes. Tak tady už nemám obavy, tady si myslím, že je to v pohodě, tohle už nemůžeme prohrát. Možná můžeme využít i zase simulace, protože samozřejmě pro mě je jako v pohodě ten zápas odsimulovat, když vím, že ho můžu vyhrát, tak není důvod se jim jakkoliv zdržovat. Jestli dáme 4 gól, tak to klidně odsimuluju po poločase. Nedáme čtvrtý gol. Tak poločas 3-0, když dáme rychlý čtvrtý gol, tak si myslím, že klidně můžeme šoupnout ten zápas zase přes simulaci až do konce. Myslel jsem si, že mě s Poláci na obtížnost profesionál trošku více potrápí, ale nestalo se. No, to je krásný pás. Juraj Kucka, 4-0. Já myslím, že tady je hotovo. 7-0 po simulaci, cože? Co se to stalo? Jako kvalitám Poláků na letošním Euro by to i docela odpovídalo, ale tak tohle je crazy. 7-0 výhra a v osmifinále, tak to je nějaká úplně jiná šílnost, ale teď nás čeká, dámy a pánové, Francie. Takže doufám, že si vylosujeme obtížnost amatér. No uvidíme, jako zase nejlepší by bylo, kdyby nám ten amatér zůstal do finále a nezůstane. Bude to nejtěžší možná obtížnost, která nám tu zbývá. Legendární obtížnost proti Francii ve čtvrtfinále. No tak se na to pojďme podívat. Tohle bude největší výzva tohoto videa. Obtížnost legendární proti Francii. Kylian Mbappé, který teda tady běhá bez masky, že jo? Ale jinak to bude strašně těžký, protože vyřadit tenhle ten tým na tuhle tu obtížnost bude vážně těžké. Máme ještě k dispozici jeden život záchranný. Ale i tak se bojím, že to bude něco velice složitého. Na druhou stranu se nám podařilo ve skupině uhrát remízu s Belgií, která přece jenom byla jasný favorit. A že by bylo nemožné vyřadit Francouze na tuhletu obtížnost, nemusí to tak být, tak uvidíme. Musíme hrát rozvážně, nevymýšlet žádné chytristiky a riskovat a tak dále. No Dudo, ale tam jsem to nechtěl. Kucka asi Hernandezovi neuteče, každopádně Duda je ve vápně, Duda 1-0. Tak to je úvod. To je úvod, potom co jsme tam ubránili už nadějně se rozvíjející akci, dává Duda gól v 16. minutě. Uf, tak tohle bylo hodně se štěstím, si myslím. Jako trefil to parádně kolem Maňána. No, myslím, že na to mohl dosáhnout francouzský golman, ale my se vůbec nezlobíme, že se mu to nepovedlo. Ale pozor, teď na Griezmana. Griezmann už je v pokutovém území. Mbappé dává snadný gol na 1-1. Ale, tak tohle bylo příliš jednoduché srovnání a také hodně rychlé. Jaj. Šranc, ale.
Ale pozor, tam byl faul ve vápně, nebo ručička, tam se něco stalo. Máme penaltu, vůbec nevím za co, ale máme penaltu. Tak tohle je dar z nebes. Tohle je dar z nebes, který musíme využít. Kucka levá horní. Yes! Takhle to má vypadat, tak to jako štěstí máme jako prase, ale po druhé v tom zápase vedeme, nesmíme tentokrát dostat nějak jako rychle zase gól na vyrovnání. Možná, že bychom měli hrát ultradefenzivně, já si myslím, že nám asi nic jiného ani nezbyde. Ty vole, tak tohle bylo strašně rychle, ale Dubravka nás podržel. Já jsem vůbec nestačil zaznamenat, jak tu akci Francouzi tak rychle vymysleli. Ježiši, tak tahle byla trošku nedomluva. Tam to nevypadalo úplně jistě od borců, ale pojďme to potáhnout ven s Kuckou. Akorát tím, že máme tu ultradefenzivní taktiku, tak s námi nikdo nejde, ale oni nás moc nehlídají. Teda jako na to, že jsem prošel celé hřiště, tak jako docela pohoda. Ale v pořádku, pozdržený čas, 44. minuta, sice odkop od brány Francouzů, ale jako vypadá to, že ten poločas bychom snad mohli dát. Tohle nevypadá, ne, Pekarík tam byl včas, ale uf, vem si to, dobře Dubravka, dobře. Hello there. Tak tohle byla chyba v rozehrávce a tohle smrdí gólem, tohle strašně smrdí brankou, tohle dopadlo tak, jak jsem čekal, že to dopadne, no. Jako furt těch 2-2 můžeme dotáhnout do prodloužení do penalt, ale bojím se, že se nám to nemusí podařit. Zběhněme toho Haraslína, Haraslín, sekačky, dobře, Duda, ježiši, ten maňan! Se bojím, tohle vypadá velice nebezpečně, Žirut. Krásná přihrávka na Griezmana, Olivier Žirut, zastavme ho, Rabiot. Oj, tak tohle je obrovská škoda. Tohle je velká škoda, tenhle ten zápas nevyhrajeme. A máme teda náš jeden život, který teďka využívám. A musíme tenhle ten zápas zahrát znovu a lépe. Mbappé, pozor na to už. Pozor na Mbappého. Nenechat ho otočit. Nenechat ho vystřelit. Hlavně Dubravko, ty vole! Harasím, pojď. Jsi rychlejší. Dobře. Zkus to nacentrovat. Zkus to... Přijde mi, že paradoxně, když vedou Francouzi, že jsou horší než já, a to taky by se mohlo potvrdit. Pojď. Propal toho maňána, ne. Já jsem to musel zkusit, já jsem věděl, že ta nahrávka neprojde do toho středu hřiště. Tak jak Mbappé propal Dubravku, tak my jsme maňána bohužel neprostřelili. Poločas 1-0 prohráváme a bojím se, že tady se to schyluje k našemu vypadnutí. Můžeme zasáhnout lehce do týmu, podívat se, kdo na tom jak je. Musíme tam Hrošovského místo Pucky. Beneše, co nám zbývá, ať máme trošku silnější střed hřiště, méně unavený proti té francouzské mašině. Ještě, že každá minutka, která uběhne někde tady v tomto prostoru, tak krom toho, že je to nebezpečí na inkasování druhého gólu, tak je to samozřejmě i ztráta toho drahoceného času, který mi potřebujeme na vyrovnání. Mbappé, Dubravka nás teďka neskutečně zachránil. V 70. minutě to budu muset úplně otevřít a hrát prostě na riziko jako prase. Klidně i takovéto fauly nám teďka nevadí, protože z nákopů do vápna ne, že by nemohlo být nebezpečí, ale on to rozehrají nakrátko, tak to samozřejmě pro nás daleko horší. Beneš, ale neprocmíkl se do vápna, no. Možná jsem to měl i prostě z té dálky zkusit vystřelit. Takže teď přijde přihrávka na Kyliana Mbappého a ten půjde sám, případně tam má Olivera Žiruda a tohle bude gól. Dámy a pánové, bohužel naše pouť za Slovensko skončí ve čtvrtfinále. Je to hrozná škoda, protože byli jsme hrozně blízko hned v tom prvním zápase. Ten život, který jsem využil k tomu opakování zápasu, mě nezachránil. Ten zápas první jsem odehrál daleko lépe, s daleko větší šancí, ale rozhodlo to, že jsem se rozhodl jako zdržovat, nebo se o to alespoň pokusil a bohužel to samozřejmě nebylo to správné řešení, protože jsem pak udělal chybu v rozehrávce a z toho padl ten gól. Šranc to tam už ani nedostane před bránu a končíme tedy ve čtvrtfinále a nezjistíme tedy, kdo se stane mistrem Evropy v této naší verzi. Můžeme se aspoň podívat, jak dopadly ostatní zápasy. Anglie vyřadila Španělsko, Češko postoupilo přes Nizozemsko a bude hrát o finále, minimálně má bronz. Můžeme se aspoň podívat na statistiky hráčů, protože si myslím, že v tomhle bychom mohli být na tom celkem dobře. Nejlepšími střelci jsou Mbappé a potom je to Patrik Schick s Ivanem Šrancem, který dal 5 gólů za Slovensko 4.
4 goly ještě vstřelil Haraslín, myslím, že ještě tady budeme mít určitě Boženíka, ano, možná ještě někdo se sem vešel, ano, je to Juraj Kucka, v asistencích nejlepší Duda, který měl 4, Šranc 3 a Kucka 2, ještě tady je i Haraslín se dvěma, všecko to je samozřejmě tím, že jsme si hodně pomohli těmi zápasy a máme i nejlepšího golmana turnaje, Dubravka má 3 čistá konta, díky těm zápasům v základní skupině, co se týká žlutých karet, tak tady máme Pekaríka, který teď dostal 1 v tomhletom semifinál, 8 čtvrtfinálovém zápase, Lewandowski dostal červenou kartu, tak možná proto jsem ho nějak úplně nezaznamenal, že by byl vidět v tom zápase se Slovenskem. Bohužel, dámy a pánové, tohle video končí velkým neúspěchem, nebo respektive prohráli jsme s tím největším soupeřem na nejtěžší obtížnost, kdybychom tam dostali jinou, asi jsem to třeba na světovou třídu ukopal a možná jsme se podívali dál. Bohužel osudí tohoto videa bylo neúprosné a vyřadilo nás tedy ve čtvrtfinále. Pokud ale máte návrh na jakýkoliv další takový experiment, napište ho dolů do komentářů. Já jsem se tím moc pobavil a já doufám, že vy se pobavíte tímto videem také. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.